velký bílý pudl, velký černý pudl, trpasličí stříbrný pudl, trpasličí bílý pudl, druhý trpasličí stříbrný pudl. Aha, pardon, toj pudl, druhý trpasličí, čínský chocholatý pes bezsrstí, čínský chocholatý pes osrstěný, kavalír King Charles Španěl, francouzský buldoček, mops, druhý francouzský buldoček, shih tzu, dvojice papilonů a krátkosrstá čivava. Prosím potlesk pro nejlepší psy skupiny číslo 9, to znamená společenských plemen. Já poprosím chrty, oblastní vítěze ze skupiny číslo 10 do přípravného kruhu. Pan rozhodčí si udělá užší výběr. Já ještě jednou poprosím chrty, oblastní vítěze, oblastní vítězky do přípravného kruhu. A v užším výběru mám papilona. V užším výběru francouzského buldočka, pejska i fenu. V užším výběru máme trpasličího bílého pudla. Velkého bílého pudla. A posledním finalistou je shih tzu. Ostatním děkuji potleskem a prosím, vyzvedněte si kokardy za oblastní vítěze u východu. Takže ještě se rozloučíme s francouzským buldočkem. A rozloučíme se se shih tzu a s velkým bílým pudlem. To znamená, nám tu zbyde trojice finalistů, papilon, francouzský buldoček a trpasličí bílý pudl. Ještě uvidíme tuto trojici v pohybu. Váš potlesk patří papilonovi, francouzskému buldočkovi a trpasličímu bílému pudlovi. Třetí místo a váš potlesk, francouzský buldoček. Druhé místo a váš potlesk, trpasličí bílý pudl a vítězem se stává papilon. A to znamená, že papilona ještě uvidíme v soutěži o nejkrásnějšího psa dnešního dne. A samozřejmě gratulujeme i druhému místu, trpasličímu bílému pudlovi a třetímu francouzskému buldočkovi. A děkujeme potleskem panu rozhodčímu Milanu Rabovi za posouzení skupiny číslo 9. Oblastní vítěze, oblastní vítězky.